Za 40 let působení si Vladimír Dlouhý vydobil místo mezi nejvýznamnějšími českými herci přelomu 20. a 21. století. Zemřel však příliš mlad. Prahou v podvečer 20. června roku 2010 proletěla strašná zpráva. Ve věku pouhých 52 let podlehl v boji s rakovinou žaludku pozoruhodný český filmový divadelní a televizní herec Vladimír Dlouhý. Pohoblý muž s velkýma očima jakoby celý život bojoval s cejchem, který mu vpálila hned první a skvělá filmová role Adama, kterou vytvořil už v necelých 12 letech v Kachyňově přepisu maršalově knihy Už zase skáču přes kaluže v roku 1970 v němž scénárista a spisovatel Jan Procházka, jenž už nesměl být uveden v titulcích, skvěle převedl příběh obrnou ochrnutého australského hocha do moravského městečka na přelomu století. Český film zná nejeden případ, kdy náhodně objevený barandovský Mozart zmizel a už nikdy nic nenatočil. Vladimír Dlouhý měl talent a štěstí, že nebyl využíván a zneužíván jako třeba Tomáš Holí. V dospívání si pak zahrál německého hocha Tonyho v Jerešově ostrově stříbrných volavek v roce 1976. Petra Majera v televizním seriálu Arabela v roce 1980. Nebo Mlinářova synka v Bočanově pohádce Z čerty nejsou žerty v roce 1984. A mladého žokeje v televizním cyklu Dobrá voda v roce 1982. Původně chtěl být stavebním inženýrem jako jeho otec, neúspěšně se hlásil na průmyslovku a šel se učit zedníkem. Nakonec vystudoval Pražskou konzervatoř a v roce 1980 nastoupil do divadla na zábradlí. Málo kdo může zapomenout na chvíli, kdy se z kukly rostomilého chlapce vylíhl pestrobarevný dospělý motýl, čili rychle zrající herec, schopný mimořádných psychologických kreací. V roce 1988 kamarády přezdívaný Mirek osilnil v hlavní roli jako Kaligula v Raimontově skvělé inscenaci Kemusovi hry Co by tyran s dětskou tvářičkou, jak napsal kdysi Jana Rejžek. Stejně tak mezi jeho životní postavy patřilo účinkování v inscenacích Macbeth, Tatarská pouť, Astrolog a Largo de Zolato. Bylo patrně mnoho lidí, které zklamalo, když odešel po listopadu 1989 do divadla Bezábradlí, kde po tříletém působení změnil prostředí a v éře 1994 až 1997 byl k vidění v pražském Rokoku. S mladším bratrem Michalem Dlouhým, rovněž velmi kvalitním hercem, si zde zařádili v adaptaci Merberova dramatu Na dotek. Posléze byl členem divadla na Vinohradech a v posledních letech vystupoval s Jiřinou Jiráskovou opět v divadle bez zábradlí v inscenaci Příliš drahá Matilda. Poslední dekádě připomněl nesmírný talent na plátně rolí novináře odsouzeného za velizradu v bočanově filmu Bumerang z roku 1996. Psychiatra v zelenkových knoflíkářích z roku 1997. Rodinného přítele v Nikolájevých báječných letech pod psa z téhož roku. Moderátora v Ondříčkově titulu Jedna ruka netleská z roku 2003 a životního outsidera ve slunkově fotbalové černé komedii Non Plus Ultras z roku 2004. Naposledy se ukázal v Renčově hlídači číslo 47 z roku 2008 jako kostelník Bartík a právem dostal českého lva. Nedožil se premiéry Jáklova snímku Kájínek. Z řady televizních postav nutno vyjmout mladého Jana Nerudu, v Dudkově životopisném cyklu Laskavý divák pro mine z roku 1994. Lidé obdivovali jeho profesionalitu a zhrublý hlas, který propůjčil mimo jiné také Kevinu Kostnerovi ve filmu Tanec z vlky. Nebudíš zapomenuto, že byl jedním z herců, kteří v roce 1989 už měli všeho dost a neváhali podpisy pod petice pomáhat padnout režim. Od roku 1997 byl ženatý s Gabrielou Heřmanovou a společně s ní měl dceru. Pak si vzal brněnskou kolegyni Petru Jungmanovou, se kterou měli dvojčata.